autobus. A jdu se na kolínka. A zastavíme. U mě. Zamávej. Dáně, usměj se. Tak. Ukážeme, jak to tady vypadá. A jedem. Pojďte, pojď za mnou. Pojď to. Autobus a zatáčka. A zatáčka. Tak a teď tady celá kolínka a mávej. A tady. A na druhou. Jaký je to, Vojto? Dobrý. Ukáž. Je to dobrý?